už bylo odstartováno. Dráze číslo 1 nám běží Marek Táborský, vedoucí KSM. A nyní se nám připraví Pavel Šmejka do dráhy číslo 1. A jako druhý Pšenička Zdeněk z Dáčenkov oba okres Příbram. Hezky kluci, pojďte. A dolů! Hezky kluci. Zaber! Super. A šup. Hezky, pojď. Otáčíš teď? Tak přátelé, závodníky už máme u figurín. To znamená, že už finišujou. Zaber. Hezky, pojď. Jako další se nám bude stavit na dráhu Pavel Šmejka. 3, 2, 1, toč. Pěkně. A teď šup. Takže chlapi, máme v cíli.